Volba dress codu je při plánování svatby důležitým rozhodnutím. My ve Videosmith se vám pokusíme přidat jednoduché tipy, které vám při rozhodování můžou pomoct. Klasická a dodnes nejčastější možnost je formální oděv. Pro ženicha to většinou znamená třídílný oblek v decentních barvách. Nevěsta si může splnit svůj sen a vybrat si ty nejhezčí šaty, o kterých vždy snila. Je to tradiční možnost, která nikoho neurazí a hosté všech generací budou mít jednoduchou volbu. Poloformální nebo neformální možnost může znamenat oblek bez kravaty nebo třeba jen košili a koktejlové nebo dokonce letní šaty. Z našich zkušeností ze svatebních natáčení víme, že svatby se často konají v létě, tudíž méně formální oděv je skvělá volba, máte-li na paměti komfort sebe i svých hostů. Čím dál častější je volba tématu. Příkladem je vintage, bohostyl nebo klidně elfové. Pokud chcete, aby dress code vyjadřoval vaši osobnost, pak je tato možnost pro vás. Vaše svatba bude originální a hosté si ji zapamatují. Nejdůležitější je vybrat si takový oděv, ve kterém se budete cítit dobře. Je to váš den a vy si ho můžete udělat takový, jaký chcete. My ve Videosmith se staráme o to, aby pro vás svatební video zachytilo jeho emoci a atmosféru navždy.